Zdravím všechny pařeny, tady Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z mé série Mody pod lupou, kde se v Minecraftu dívám na naprosto neužitečné mody, se kterými je ale za to zábava. A dneska tady máme opět mini mody pod lupou, vlastně mám mod, který se jmenuje Epic Minecraft Grenades, nebo jenom Minecraft Grenades, Insane Minecraft Grenades, Super Minecraft Grenades. Prostě to přidává pár nových granátů do Minecraftu, konkrétně 4 a ještě nějaký 2 moby. A tady tu věc, custom item, kterou tam asi ten modder dal jenom úplně pro zábavu. Takže, základem jsou tady ty 4 granáty, jak si můžete všimnout. Island Generating, Black Hole Grenade, Nuclear Grenade a Rainbow Generating Grenade. Tak pravděpodobně asi začneme tady tím základním Island Generating Grenade. Takže co vy uděláte je, že vy letíte do vzduchu, nebo nemusíte vylítat do vzduchu, můžete být na zemi, když nejste v kreativu samozřejmě. Podíváte se, jak se to vyrábí, je to TNTčko po stranách a uprostřed nějaká hlína. A pak to akorát naprosto jednoduše pošlete na zem a počkáte 2 sekundy a uvidíte, co se stane. Ano, a vygeneroval vám to takhle takovej parádní ostrov ve vzduchu. Musím říct, že tenhle efekt už jsem u něčeho viděl, ale stejně mi to pořád přijde opravdu dobrý. Můžete si udělat takhle, jak to říct, takový městečko ve vzduchu, když se vám to podaří naskládat pěkně vedle sebe, což se mi podařilo. Wow, to je dobrý. A spousta netopíru je tam najednou. Tak zkusíme tam poslat ještě jeden, ten bude možná moc blízko. Ne, je tak akorát a uprostřed má takovou propadlinu, kam byste pravděpodobně neměli spadnout. A co samozřejmě můžete udělat, je, že to můžete znova hodit tady na to a zkusit je poslat ještě o jedno patro do vzduchu. Tak. A to udělám já. Ne! Sakra, udělal jsem to moc rychle za sebou, ono se začalo sekat. A takhle to můžete dělat pořád, takže je to taková prostě srandovní věcička. A ještě jeden sem. Tak, ten jsem netrefil úplně pořádně, ale to za stolik nevadí. No, necháme tady ty ostrovy bejt. Už tady nadělali docela slušnou paseku, ale je to docela jednoduchý způsob, jak začít stavět někde ve vzduchu. Dál, tady máme Black Hole Grenade. Black Hole Grenade uděláte tak, že dáte po stranách TNTčko, Obsidian, Netherstar a Obsidian, takže není to zas tak jednoduchý recept jako u toho předtím, ale pořád to není nic extra super těžkého. Možná tu Netherstar bude asi obtížnější získat, ale i tak se to dá. No a hodíte na zem ten granát, tady třeba k těm koním, zase budete muset počkat 2 sekundy, ale to není zase takový problém. A co se stane je, že v rádiusu asi 40 bloků, myslím jako v rádiusu, co se týče průměru, tak to nasaje všechny itemy k sobě a nechá to jenom takovej, teda všechny itemy, všechny bloky k sobě a nechá to po sobě jenom takovej docela hustý kráter. Tak chudák tady ten kůň opravdu asi neví, co má dělat, tak mu tam pošleme ještě. Myslím, že nás to sát nebude, když si stoupneme sem. Ne, nás to nesaje. A vypadá to, že za chvíli budeme úplně dole. No a teďka ten kůň umřel. Takže když to hodíte pod něj, tak ho zabijete. Já se musím podívat, jestli to funguje. Funguje to na Bedrock. A jedinej tady kámen zůstal samotnej. Tak jo, tak ho tady necháme. Protože kdyby někdo spadnul dolů, tak se má šanci aspoň ještě zachránit. A udělali jsme si tady takový pěkný silo. Myslím si, že i když to hodíte takhle do strany, tak se stane úplně to samý. Prostě na kontakt se to tam zasekne a začne to k sobě vtahovat věci. Takže docela potentní věcička. Pak Nuclear Grenade, nukleární granát, když se podíváme, jak se vyrábí. Je to jenom v podstatě samý TNT, takže opět nic obtížného. Co já jsem pochytil, tak to udělá takový masivní nukleární výbuch a všude začne všechno hořet. Ale myslím si, že je to na kontakt, teda jak jste si mohli všimnout. Úplně to jako není, jo dobrý, tak to ničí. Ničí zem. Wow. No, tak tohle vám nedoporučuju moc používat někde blízko vašich stavení.
protože vám začne všechno hřet. Malinko se nám to laguje, ale to u Minecraftu samozřejmě není nic zvláštního, když způsobíte takový obrovský... Wow! To jede docela daleko, tak já možná radši nebudu házet už další, no, ale co kecám, samozřejmě, že hodím další. Plesk! Možná bychom do toho mohli hodit ještě jeden ten, tady ten černou díru, aby nasála všechen ten oheň zpátky. Takže, když se chcete zbavit ohně, tak na to použijte ten Black Hole Grenade, protože to funguje úplně výborně. Dokonce se to snaží sát i vodu k sobě. Budeme muset počkat, než se to načte samozřejmě, protože Minecraft úplně nezvládá všechny tady ty efekty a změny v blocích. Ale jinak to funguje opravdu dobře. No a pak tady je takový srandovní rainbow generating. Tamhle si můžete podívat, že jsem si udělal už takovou duhu předem, když se vrátíme zpátky k tady těm lítajícím ostrovům. To vypadá jako nějaký hustý monument, něco jako Stonehenge. Prostě nikdo neví, jak se to sem dostalo, ale už to tady vody jak živa je. A tady si můžete udělat takovou duhu. V podstatě, co vám stačí, je, že vezmete ten granát, hodíte ho do vzduchu a on za sebou bude nechávat duhu. Je to celkem slušný, je to, když si potřebujete třeba... tady jsou nějaký čarodějnice. Když potřebujete něco přemostit, jo, tak v podstatě hodíte ten granát jenom sem a udělali jste si takovej celkem levnej most. Potřebujete na to nějaký barevný sklo, což není vůbec zas tak těžký vyrobit, samozřejmě. A můžete si udělat most. Haha. Nebo můžete na konci zakopat poklad a udělat opravdu dlouhou duhu. Já myslím, že se to zaseklo o to. No, tak to úplně nevadí. A ještě z nějakého důvodu jsem ten moder přidal, ty bloky jsou fakt divný. Ale líbí se mi, jak jsou na mrakama, jak tady to mizí v mracích. Skočíme tam. To skoro vypadá, jako kdyby jsme na ten mrak mohli šlápnout, jak to vede přímo na něj. O, ale my nemůžeme, takže bychom umřeli. A ještě tady jsou dva mobové. Jeden je Marshmallow a jeden je Dwarf Redbeard. Nevím proč, ale jsou tady. A když je spolete Marshmallow, tak to vypadá, že je to jenom... takovej marshmallow blok. Já ho zkusím zabít. Jestli z něj... Wowkej! Možná jsem ho měl zkusit zabít s diamantovým mečem. Protože je extrémně rychlej. Tak, kde seš? Já myslím, že nám... Někam... tady je chlapák. Tak ty umři. Já zabiju tebe. Marshmallowna. Wow! Aha! Tak on vybuchuje. Ne, nevybuchuje, to vybuchnul Creeper. Marshmallow nás si nemůžete zabít, jak to tak vypadá. Nesmrtelný mob. OK. Tak ho necháme být Marshmallownem. A spawneme se tady. To je Honeydew. Tak to jo. A z nějakého důvodu do nás Honeydew utočí. Sakra, no tak to umři teda. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Takže tohle byl Epic Grenades mod. Je to zase takový trošku jiný. Nejsou to úplně žádný extrémní velký mod granátů, ale takový celkem srandovní věcičky, který se dají použít. Zvlášť se mi líbí ten Black Hole Grenade. Ten je opravdu pěkný. A já myslím, že my tady pravděpodobně umřeme. Ne, neumřeli jsme. Ale bylo to... tak jsme umřeli. Takže Epic Grenade mod, všechno si najdete v popisu videa, stáhněte si to, je to jednoduchý na instalaci, je to na 1.7.2, myslím, že vlastně na všechny 1.7, co se týče nejnovějších modů. A dejte mi odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, taky samozřejmě nezapomeňte hodit like videu, kdybychom se dostali nějakých 500 likeů, bylo by to úplně super. A já jsem si celkem jistý, že to zvládnete, ne, hoďte to tam. A 500 likeů je tam jako nic, já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.